Teď konkrétně se nacházíme ve stanovém táboře v posádce Bechyně, kde vlastně jsme započali veškeré přípravy pro nácvik přehlídky 2018. S vlastní výstavbou jsme začali v měsíci srpnu, kdy jsme vlastně vystavili kopii Evropské ulice, včetně Vítězného náměstí. A de facto od 1. října jsme započali vlastní výstavbu kompletního logistického zabezpečení. Od stanového tábora, odpočinkovou zónu po velkokapacitní jídelnu a samozřejmě zařízení pro parkování techniky. Vlastně jsem začínal najíždět od poloviny září, kdy jsme postupně připravovali materiál, navážili jsme kontejnery a jinak vlastně realizace započala od 1. října. Ve vlastním starém táboře je 110 stanů pro ubytování osob, v odpočinkové zóně je 11 stanů a 4 haly. Součástí stanového tábora je i hygienické zázemí, které je složeno z 8 kontejnerů sociálních a jsou tady dále vystaveny 3 jednotky SDO, čili stany pro očistu nebo sprchování. Denně vydáváme přibližně 2300 jídel a v největší špičce to bude cirka 3000 jídel denně. Po vlastním odjezdu 26. bude probíhat likvidace kompletního logistického zázemí a to bude následovat v průběhu dalšího týdne, samozřejmě v závislosti na počasí. Podílelo se na tom několik útvarů, zejména 15. ženní pluk, jak 151. ženní prapor z Bechyně, tak 153. ženní prapor z Olomouce. Dále vypomáhali 14. pluk logistické podpory a 13. dělostřelecký pluk Hince. Dále ještě pomáhali agentura zdravotnictví, vojenského zdravotnictví. Samozřejmě na tom participovali všichni od hospodářských čet, kuchařů po ubytovací skupinu, včetně revizních techniků, řidičů a veškerého zabezpečovacího personálu.